Pane prasopes! Tam je pes nahoře! Kluku! To je pes nahoře! No fakt? Šéfe! Kytáku, tady byla ta mina, bacha, neumřeš. Počkej, našel jsem granát. Cože? Hej, to nedělej. Kytáku, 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 kytáku! Kytáku, jsi dole? Ano. Tak já tam jdu. Ano, jsem dole. No, ty vole. No? To je pes. To je Hafík. Hafiku. To je co? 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 To něco probělo za oknem, kámo. Cože? To něco probělo za oknem. Tak máš pomenovat? Otevři dveře, já ho upálím. Hi, how are you? Zapal ho! Podpal to kurvu! To kukut. Ty tam to je! Tam to je. Zapalo. Je mrtvej! Jej, to je embryo! Dobře mu. To je embryo! Jo, dělej. On je nesmrtelný. Kytáku! Kytáku! To dost. Já mám jednu. Proč to střílíš zelený broky? Zase nevidíš to střílí světy. Co to je? Kytáku? Dost, kámo. Takový kovbojský move jsem tam dal. Pojď, nemusíš se bát, Kytáku, nic tady není. Bacha, Kytáku! Ty vole, ty vole, ty vole! Ty vole, Kytáku, je to za tebou! Pojď sem. Ty vole! Bacha! Bacha! Jo! Ty vole, Kytáku! Ne! Jednoduchý prostě, vidíš ho? Ne! Nemůžeme to psa mít jako mazlíčka? To jsme mohli zkusit, než jsme upálili. Mě napadl ten had! Hele, ty vole, dívej na to. Ty vole, Kytáku, já nevím, jestli tohle je jako bezpečná věc. Či já vystoupím. Já že radši budu sledovat prozatím, dokud to dokud na to nepřijde. Hej, hej, co jsi dělal? Mayday, mayday.